Musíme poděkovat našim sponzorům, nebylo jich málo, nebudu je tady jmenovat, bez nich bychom neměli tu možnost tady mít takových pěkných cen. Těch rybiček jsme nachytali opravdu hodně. A byl to krutej boj až do konce. A poprvé se nám stalo i, že byla ryba s největší délkou stejná. Takže podělijou se dva.